Takže, jelikož je tady prostě šortík toho prostě dalších mých 2 předchozích Funko Pop, které jsem už v minulosti rozbalila, takže budeme rozbalovat ještě tady, protože chápeš, mají. Ano. Stejně jsou úplně Golden Fairy, to je nádherný. to je hezky, jak nemá ty oči. Prostě to aspoň vypadá nějak. Vra. Ale když člověk má ty oči, to vypadá jako strašně nějaká animovaná pohádka. Nebo jako Jo, no. Jako musíš uznat, že Oni ty oči, a Funko ty oči nedělá jako snad nikdy, takže dáme ho takhle nahoru jak normálně. A teďka jdeme na Ruindroxy, která je jako jedna z mých posledních favoritů, když je celkem čau, takže, ale mě trošku už na ní štve, že má tady takový ty modrý nedodělaný věci barvou, ale možná to tak má být. Štvaně je úplně details. A počkat. Já to teďka takhle zapnu. To mi něco bylo. Kdo ví. No, Počkej. můžu se podívat. Jo, můžeš. To byla prostě aj patistej. My teďka děláme. To je prostě úplně detailní strašně moc. Tak a to jsou mé 2 Funko Pops, které už jsem si otevřela, ale malinké potřebujeme na videu, takže Krása. je hezký. Ahoj. Čauko!